Zdravím, dámy a pánové, v tomto videu si ukážeme další detaily z GTA 5, protože se vám minulý dvě video detaily hodně líbily, tak jsem se rozhodl udělat další. Ještě předtím připomínám, že těmhle videím věnuju většinu svého volného času, takže můžete dát like, odběr, hodně mě to podpoří a vás to nic nestojí a můžeme jít na video. Když už jsme měli začínat tím policajtem, který otáhne svého kolegu do bezpečí, tak teďka můžeme začít třeba tím, že pokud zastřelíte policistu, který řídí, tak kolega ho vyhodí z auta a převezme řízení. Další cel máme, že NPCčka parkuje jako lidi, takže nám parkují úplně doprostřed parkovacího místa, ale parkují takhle nakřivo, nebo jsou trošku na straně toho parkovacího místa. Kola mívají taky na šikmo. Takže vidíme, že NPCčka opravdu parkuje jako lidi. Když už jsme to parkování, tak občas pokud poškodíte auto, které je zaparkovaný, tak se spustí alarm. A k tomu se váže ještě jeden detail. Pokud rozstřelíte okýnko a potom budete šlapat tam, kam se vysypaly ty střepy, tak je opravdu uslyšíte. Čím více v autě lidí, tak tím má horší ovladatelnost. Tohle je taky udělaný pro reality, kde pokud zatížíte auto hodně, tak se bude ovládat hůř. Pokud vypnete motor auta, tak ještě chvíli potom můžete slyšet, jak ten motor jakoby dobíhá a slyšíte takový praskání. Asi všichni srážíme tyhle žlutý sloupky, protože je to takový uklidňující. Ale co kdybych vám řekl, že ve hře se nachází i jejich nezničitelná varianta? Nachází se třeba poblíž pláže a pokud do nich narazíte, tak se ohnou. Vždycky se ohnou tím směrem, kterým jste u nich narazili. Nechápu, proč Rockstar neudělal, že se dají srazit, protože mi nepřijde logický, že tyhle sloupky nesrazíte a třeba semafor srazíte, ale tak to už je Rockstar a musíme to pochopit. V GTAčku můžete vidět světelné znečištění, pokud budete koukat na oblohu ve městě, tak uvidíte, že je taková žlutá a hodně se liší oproti třeba obloze, kterou vidíte na venkově. A to světelné znečištění můžete vidět, i když se takhle koukáte na město. Světla u aut vypadají hodně reálně, mají vlastní stíny, dokonce jsou ve stejném tvaru jako v realitě, abyste neosilňovali protijdoucího řidiče. I když si samozřejmě můžete zapnout i dálková a myslím si, že světla mají celkově hezky udělaný. Pokud jedete autem do kopce a držíte mu plyn, tak se můžete všimnout, že to auto zatáčí směrem z kopce. V GTAčku mají fyziku i třeba kola, kde pokud z ní spadnete, tak můžete vidět, že kola se ještě chvíli točí, dokud se úplně nezastavějí. Pokud si pustíte nějakou rádiovou stanici, tak se můžete všimnout, že v určitých místech ztratí signál a přepne se vám na jinou. A poslední detail je to, že pokud chodcům skočí na semaforu červená, tak začnou běžet, aby si pospíšili a byli co nejdřív pryč ze silnice. Ovšem tohle se neplatí u všech chodců a někteří radši půjdou v klidu. Já tohle se pro tohle video všechno, upozorňuji, že můžete dát like, odběr, protože je to zdarma a hodně mi to pomůže a my se uvidíme u dalšího videa.